Nominační výstavy Národní soutěže vín padly za oběť koronaviru stejně jako většina akcí. Samotné hodnocení všech podoblastí však organizátoři stihli a šampion té naší velkopavlovické si mohl za poněkud osekaných podmínek, ale ve velmi příjemné atmosféře převzít ve středu 14. října zasloužené ocenění. Národní soutěž vín Velkopavlovické podoblasti měla proběhnout souběžně s burčákovými slavnostmi, to bylo 3. října. Hodnocení proběhlo v Národním vinařském centru ve Valticích a šampionem se stalo vinařství Kamil Prokeš. Konkrétně Riesling Vlašský 2018 pozdní sběr z Velkých Němčic uspěl v konkurenci více než 800 přihlášených vzorků a zaslouženě si odváží nejen diplomy a plakety, ale i zbrusunový barikový sud z dobového dřeva. Je to Riesling Vlašský, ve kterém je cítit lehký nádech botrytidy, taková citrusově medová vůně, a je to typický moravský Riesling Vlašský, který je samozřejmě typický také svojí mineralitou. Věřil jsem mu, ale pravdu musím říct, že jsem nečekal, že se stane šampionem. Je to pro mě překvapení a jsem velice samozřejmě rád. Radost z vítězství mírně zastínil stesk po výstavě, na které si vinaři a milovníci vína své vzorky mohou ochutnat a porovnat. To je samozřejmě velká škoda, protože jakákoliv prezentace moravského vinařství je pro nás plus a samozřejmě taková prezentace jako velkopavlovické vinařské podoblasti, kde se sjížděli nadšenci a milovníci vín a ta, která se neuskutečnila, tak je to samozřejmě velká škoda pro jakéhokoliv vinaře, který dával vzorky na tuto soutěž. Do prvního kola finálového hodnocení celé soutěže postoupilo rekordních 1546 vzorků a druhé kolo je naplánováno na konec listopadu. Doufám, že se podaří v těch podmínkách, které jsou nastaveny dnes, zorganizovat ty práce a to hodnocení tak, aby bezpečně a kvalitně, zodpovědně došlo k vyhodnocení toho, kdo do toho salonu vín má přijít a kdo tam ta vína příští rok bude mít. Na samotnou práci vinařů koronavirová pandemie výraznější vliv nemá a milovníci vína tak o svůj oblíbený nápoj určitě nepřijdou. Život vinaře to ovlivnilo tak, že možná bylo více času na všechno, nicméně ty cyklické práce, které jsou ve vinici a jsou ve sklepě, tak se musely provádět standardně, takže bylo méně ochutnávek, nicméně ty práce probíhaly úplně stejně jako každý rok. Koronavirus tady nebyl a nebude a vinaři tady byli a budou, takže budeme bojovat o ten náš prostor na zemi a v republice a aby ta vína byla na stolech i v dobách zlých, i v dobách dobrých a doufám, že i v dnešní době si mnoho lidí zpříjemní ty trošku depresivní chvilky právě moravským kvalitním vínem a nejenom ze salonu vín, ale obecně.